Tohle je jeho solová věc, vlastně jediná solová věc, která je na mixtapeu, tak je ani bí a podle nás to předved, no já myslím, že sluší. Mega party ve streetu, zbožíme besedu. Přesně tak, v kostele se modlí, aby mě spadla beseda. Ok, tak... Reggie Rappo. Země vzduch. Zdravím Budvar City. Yeah. Tohle paradox. Je to extáze. Woo! Pítraci s náma tady. Yeah. Spin Radio. Je pátek, město je zas plný píč, v sobě fety a na sobě kýč. Fotbalisti, co netrefí míč, zdrám pryč a Caprio ve filmu Beach. No oni sbírají body, kalí vody, kapsy mají plný léku do nepohody. Předvádění se je i hobby, chceš vidět pravý peklo, stačí se jít schody. Nikdo tady toho nikdy nemá dost, bába u šatny ti prodá koks. Ani jeden se kruťák nemá nos, za barem je děvka, co jí jebá boss. Frajeři kolem mě se baví o samých píčovinách, prolojuje platu a ráno se budí v kocovinách. Nemůžu si pomoct, ale asi vím, čí je to vina, že se po těchto mejdanech cítím jako makovina. Je to extáze, kumbo, homologo znamení, GG, zvláště, to paradox. Je to extáze, nekomunikujou, voním překrásně. Yeah. Vracíme se k tobě zpátky jak frisbee, Mr. G, pro Prama man frisbee. Ne každej tu dělá to, co si vysní, sleduj nápis na mý prdeli, kiss me. Poslouchám český rap, ty bad boye, kluci jsou vedle jak Japonci s orloje. Ničíme je v sedě, v leže i ve stoje, říkáš si MC a nevíš, co to je, smrde. My jsme sick, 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 všichni ví, že ty si big dick prick. Praskej pryč, rychle zmiz, nemůžu se dál dívat na tvůj ksicht. Já jedu esa typu Nessa Devil, tam kde jsem já si ty nikdy nebyl. Ty jsi debil, ne example, řeknu ti jedno, more seš lempl. To paradox, paradox. Extáze, extáze. Neznáš je, paradox, paradox. Extáze, extáze. Překrásně. Yeah, splnit si sen, to je dlouhá story. Je třeba mít ty správný vzory. Pro mě to vždycky byl papa Ory. Jestli tě nebaví rap, tak sorry. Toužíš po klidu a přítelkyni, kterou by si vyměnil za tu svou svini. Přál by si, aby tě někdo chápal, aby za tebe někdo každý ráno vstával. Chtěl bys mi tu vztek jako Karel Gott. Ve skříně 150 párů bot. Věřit svým snům občas přijde vod. Těm, který už zjistili, že prostě nemají strop. Pojď, nestůj na fleku a ukaž všem, že si ten, co má na to naplnit svůj sen. Kdo ví, kdy se všechno točí kolem kloxu a žen. Nahráváme další album do půl roku, jde ven, man. Spin Rate Radio. V poradečku, bohužel čas neúprosně beží, je za 5:10, to znamená, že za chvilinku dorazí Smek, aby vás rozbil svojou selekciou v rámci Ice Cream Show. My máme najvyšší čas sa rozlučiť. Ja ďakujem Regimu, že dorazil. Ja ďakujem tobe, Martina, díky, bylo to super. Okay. Ďakujem všem poslucháčům.